Co třeba takový ty lidi, kteří se tam jdou kompenzovat něco, případně nějaký agresoři, třeba nacionalisti nebo takhle, kteří tam jdou vyloženě s, s něčím, jako že pojďme teď, ať už to může být třeba armáda nebo, nebo ta urna, Setkla jsi se s nějakýma takovými lidmi a jsou to lidi, kteří tam reálně pak třeba můžou vydřet, anebo se to dá poznat právě u těch psychotestů a ty lidi se tam ani nedostanou nebo je hned vylejou, prostě protože to ten tým třeba vy, vycejtí. Ale možná jsem i rád, že se ptáš, jako jedno můžu odpovědět rovnou. Na urně nikdy nikdo. Hmm. My jsme samozřejmě, to jsou fakt hodně černé fóry, co se tam hází, ale věděl jsem, že nikdo z nich není rasista, nikdo z nich neřeší původ, barvu, cokoliv. Byl by to problém, když jsme jezdili, že Tam, kde jsme jezdili, tam lidí v barvě, jako my, bylo fakt jako poskrovnu, ale vím, že když jsem nastoupil policii, tak jsem několikrát měl s tím velký problém, no, že se hajlovalo na chodbách a já jsem byl moc rád, že když pak jsem se dostal na urnu, že jsem si to s ním mohl pak vyříkat. <laughs> jo, bylo mi celkem příjemné, že oni koukali, jako, že tyhle se dostal. Ty. A já říkám, víš, kdybys nebyl jeho možná bys mohl taky. Ale k nám se nikdo s takovouhle povahou nikdy nedostane. Hmm, hmm. A tak se stalo. Jo, zkoušel to a nedostal se. Já jim, a se ani to jsem krát... do toho jo? jenom hmm. by věděl, kdyby se na to díval. Hmm. <laughs> <laughs> to, to, je, zajímavý, ale tak já nevím, jak pak jako funguje také ten kolektiv třeba mezi těma policajtama, jestli tohohle toho člověka jako vyštípou, anebo jestli to je pak většina a naopak vyštípou toho, který jako nejde s nima. Ale to vtipně fakt nemůžu říct. Já, hmm. já mimo jednom člověčku, jenom tak jako okrahuje, vím, že ho ty kluci prostě nepřijali, byli pak rádi, že byl jeden z jeho excesů, se prostě na něm odrazil, jo, šlo to až k soudu a dostali ho z uniformy. Jo, a viděl, byl, viděl, jsem, že prostě byl neoblíbený, že nedostal vůbec žádnou podporu od těch kolegů. Jo, my to nemáme rádi. Já si myslím, že kdybych zůstal tam, kde jsem viděl to helování, dřív nebo později bychom se semkli a já pevně věřím, že už dneska nedělá policajta. Jo, ani ten jeho kamarád. Jo, ale v té době jsem byl mladý klučina, čuměl jsem jak pouh, že se tam takové věci dějou, ale naštěstí jsem slyšel o tom, že existuje útvar rychlého nasazení. <laughs> a byť mi Pavlík zákéřeně řekl, že nevadí, že nemám maturitu, že se můžu přihlásit hned. Naštěstí jsem si ji dodělal. <laughs> a zvládl jsem to pěkně.